Indiáni i po druhé v sezóně podlehli pražské Spartě, tentokrát těsným výsledkem 1-2. Davide, jaké to utkání bylo? Tak my jsme nezačali dobře, nehráli jsme tak, jak jsme si řekli, a Sparta začala daleko aktivněji, to, co jsme chtěli hrát, my hráli oni a podařilo se jim dvakrát skórovat a my ve třetí třetině jsme trošku začali hrát, jak jsme si řekli, dali jsme jeden gól, ale už se nám nepodařilo vstřelit druhý a v podstatě jsme je doháněli, bohužel to nevyšlo. Mluvil jsi o tom ne tak přesvědčujem začátku, jak jste plánovali, byl třeba ve vás respekt z toho, že Sparta byla favoritem tohoto utkání? Těžko říct, já si myslím, že se musíme připravovat na každého soupeře stejně a být připravený, takže z mé strany si nemyslím, že tam byl nějaký respekt. Po druhém inkasovaném gólu trenéři sáhli k timeoutu. Prozradíš, k čemu vás třeba nabádali? Tak potřebovali jsme se trošku uklidnit, jak jsem řekl, nehráli jsme to, co jsme si řekli a trenéři nám opět připomněli to, co máme hrát a potom jsme se snažili samozřejmě hrát, jak jsme měli a v té třetí třetině se nám to trošku podařilo, ale bohužel už jsme dotahovali a to dvoubrankový manko jsme bohužel nestáhli. Mluvíš o tom, že jste nehráli to, co jste měli ve třetí třetině, že se to trošku zlepšilo, můžeš být konkrétnější tady v těch prohlášeních? Hlavně osobní souboje, aktivita, větší odhodlání, osobní souboje a potřebujeme víc střílet, musí tam být více střelby a to se nám dnes nedařilo a bohužel. Stále nám chybí příspěvek z přesilových her. Je i tady recept více střílet, aby se to prolomilo? Tak určitě. Musí se střílet. A ze střel padají góly, takže musí se víc střílet a větší tlak do brány. Davide, díky a hodně štěstí proti Liberci. Děkuji.